Tohle je speciální Minecraft Hardcore, ve kterém se můžu přeměňovat na jakékoliv moby. Dneska bude mým úkolem získat nějaké konečně lepší věci, získat nějakou identitu moba, zabít nějakého moba, pomocí kterého budu moci létat, ale hlavně postavit ten nejmenší dům v celém Minecraftu. Jdeme na to! Vítejte v nádherném Minecraftovém světě. V minulém díle se nám povedlo získat tady tyhle všechny identity mobů, přičemž asi úplně nejlepší mi přijde ten Enderman, protože přece jenom s ním se můžeme teleportovat. Zároveň tak jsme si teda tady našli nějaký místečko na bydlení, na kterém si dneska uděláme ten úplně nejmenší dům v celém Minecraftu. Pokud vás to zajímá, tak dokoukejte video až úplně do konce. Zároveň tak bych dneska chtěl najít nějaký létající zvířata, jako je třeba včela nebo netopír, nebo prostě cokoliv, co lítá, abychom tady mohli zkrátka lítat. Dneska je toho na programu prostě hodně, takže si myslím, že se nemusíme vůbec zdržovat a můžeme jít asi na to. Začneme teda asi tím, že si najdeme nějaký základní věci. Já už tady vidím irony, to znamená, že si tady takhle slezu dolů, asi se přeměním zpátky na lavina, protože přece jenom myslím si, že se nám to bude hledat o dost lépe. Nice, máme dokonce Stone Age. Koukám, že jsme v minulém videu ani nezdískali kámen. Každopádně to vůbec nevadí. Vezmeme si tady kouli. Ajajaj, už tady máme skeletona. Ok, to se mi teda vůbec nelíbí. Každopádně myslím si, že skeletona za prvý už jako máme, jako identitu, jo, určitě jsme ji měli. Ale samozřejmě nemáme žádný meč, což je jako docela problém. Já se tady ale natěžím nějaký uhlí, protože to bude určitě potřeba na irony. Tak ještě tady máme nějaký uhlí. No a mezi tím, co tady takhle těžím, tak určitě můžete dát odběr. Budu za to moc rád. Popřípadě taky můžete napsat komentář, jestli se vám tady tahle série líbí. Pod minulým videem byly docela dost dobrý ohlasy, tak jsem se rozhodl, že v tom budu pokračovat a tady to vypadá na hodně ironů, dámy a pánové. Myslím si, že v nové verzi asi nebude úplně problém si najít prostě full iron, přece jenom těch ironů je tady fakt hodně, jak si můžete všimnout. Tak tady máme další dokonce. Máme 14 ironů a to jsem v té jeskyni jako fakt jenom chvilinku. Nice, tady máme další irony. Tak, nádhera, vypadá to, že už skoro máme na full iron, i vlastně s mečem a se všema těma důležitýma věcma. Každopádně, nerad bych to uspěchal, jo. Pro jistotu se tady přeměníme na creepera, protože pokud nevíte, tak creeper má takovou speciální abilitu, která dokáže vlastně úplně všechno odpálit. Když teď zmáčknu R-ko, tak tady prostě vybouchne úplně všechno. Je to úplně extrémní abilita a myslím si, že taky není vůbec špatná. A tady máme dokonce lapis, kámo. Jsem tady těžil úplně na random a prostě jsem tady našel lapis, což jako není vůbec špatný. Já tady teda někde slyším zombíky, což je podle mě docela dobrý znamení, přece jenom hledáme kejvku a myslím si, že zombíci bývají v kejvkách. Jo, tady už máme Cobalt Deep Slate a tady, kámo, někde fakt slyším ty zombíky, někde tady musí být. Okay, momentálně jsem teda na úrovni -2, jo, což je teda docela už nízká úroveň, přece jenom není to úplně nic vysokýho a jsem tady a teď jsem se lekl sám sebe, protože zním jako creeper, že jo, když jsem creeper, ale jak jsem se, že je tady creeper. Ale není, takže je to dobrý. Ok, tam už to teda bylo slepý, to znamená, že já se vrátím a asi se tadyhle zkusíme někam prokopat, protože já tady prostě ty zvuky slyším a věřím tomu, že tady někde ta kejvka další musí být. Ok, nice, vypadá to, že jsem tady asi našel nějakou kejvku. Máme tady zombíka, tak nádhera, toho zabijeme. Máme tady samozřejmě irony, což se jako určitě hodí, už jich tady máme 35, což je poměrně hodně, takže se i zároveň myslím, že se tady můžeme začít někde vypalovat, hele, možná to uděláme rovnou tady. Doufám, že mám nějaký dřevo, jo. Mám dřevo, takže super. Tak, uděláme si tady crafting table, uděláme si tady pec, možná dvě pece. Víte co, ale možná uděláme tři, protože máme docela dost ironu. Jo, my tady ještě máme tu blast furnace, no tak to je paráda. Takže to tady takhle rozdělíme, tady hodíme irony, nějaký uhlí, tady hodíme další irony. Tak jsem taky a do poslední samozřejmě taky. Nádhera. Tady máme dokonce dripstony, ale ty asi teda úplně nepotřebuju, ale už by se mi hodili reálně nějaký ty netopíři, protože docela rád bych si zkusil lítat tady v tom hardcore. Je tam teda jedno riziko a to je to, že za netopíra je fakt málo životů, jo. Myslím si, že tak 3 životy nebo možná i 2. To znamená, že tam fakt stačí málo, aby jsme umřeli. Ale hele, je to lítání, že jo, zas na druhou stranu. To znamená jako, že to je fakt extrémně OP. A podle mě, když si budeme dávat pozor, tak jako neumřem, že jo. Tak, tady se ještě vezmu tady irony. Každopádně nesmím se úplně moc zdalovat, protože přece jenom ježišmarja, tady je creeper. Tak pojď, kámo. Ale ne, já jsem si, mě se rozbila ta sekera. Ale ne, kámo, já nemám žádnou zbraň teď. Ona mě neútočí. Ona mě neútočí. Jo, tak útočí. Já
myslel, že když jsem creeper, tak na mě neútočí, ale útočí, OK. Tak to jsem se trošinku zmýlil. Každopádně, tady podíváme ještě kousek níž. Nechci fakt jako chodit nějak moc extra dolů, protože nechci ztratit ty pece. Každopádně, tady se ještě určitě podívám. Tak jo, jsem tady nahoře, no a koho to tady neslyším? Haha, nazdar kámo. OK, hele, začneme teda tím, že si tady vycraftíme ty základní ironové věci. Máme 42 ironů, to je jako extrémně hodně. Takže si tady prostě uděláme full iron, uděláme si tady meč, můžeme si udělat vlastně i sekírku, můžeme si udělat krumpáč a nádhera, ty kráso. Teď jsem nádherně vyzbrojený. No a myslím si, že když se tady přeměním zpátky na lavina, tak vypadám fakt dost dobře. No a teďkon pojď ke mně ty, frajere. Haha. Podívejte se na jak nádherně lítá. Takhle krásně budu lítat i já, až tě zabiju. Let's go. Zabil jsem ho a tím pádem se nám teda odemkla nová identita a to je netopír. Mám teda jenom 3 životy, ale umím prostě lítat, podívejte se na mě. Tak to je nejlepší. Já tady prostě můžu prolítávat teď ty jeskyně. Můžu se tady dívat úplně všude, jestli tady nejsou někde nějaký diamanty. Wow, tady to je hodně dobrý. Podívejte se na to. Tady vidím dokonce, že je mineshaft, vidím tady úplně všechno, takzvaně z ptačí perspektivy, což jako je docela dobrý v Minecraftu. Můžu tady takhle zaletět někam níž. Můžu se tady podívat, jestli třeba tady někde nejsou nějaký diamanty. Pane bože, tady je skeleton, já mám jenom 3 životy. Ale ne, jako nesmím s tím úplně riskovat, jo, přece jenom jsem v hardcoreu a to není úplně, ježišmarja, dobrý, co když teď spadnu, dá mi to damage, ne, nedá, já nemám full damage, tak to je hodně dobrý, ani když spadnu na dripstone, let's go, takže jako netopír ani nemám full damage, tak to je extrémně dobrý, dámy a pánové, tak jo, já se tady ale vrátím k těm pecím, asi to tady nějak zbalím, takže to tady všechno vytěžíme, parádička, no a tím pádem teda vlastně máme splněný 2 ty questy ze 3, no a teď už nám vlastně zbývá jenom postavit ten úplně nejmenší baráček v Minecraftu. Vrátil jsem se teda na povrch, vytěžil jsem hromadu dřeva a pak jsem se vrhnul na stavbu nejmenšího domečku. Tak jo, dámy a pánové, tady v téhle bedně už máme 16 trapdoorů. Možná si říkáte, na co sakra potřebuješ trapdoory, když děláš barák. Ano, je to zajímavá věc, ale budeme ten baráček dělat z trapdoorů. Co ale má být samozřejmě v baráčku, je hlavně postel. A jelikož máme jenom jednu vlnu, tak asi budeme potřebovat ještě najít nějaký ovce. Mezi tím si teda ještě udělám tady nějakou bednu, kam si dám všechny nepotřebné věci, které mám momentálně u sebe. Tak třeba tohle. Rovnou si tady vezmeme teda jednu pec, možná i tu blast furnisku. To si tady všechno hodíme. Vycraftíme ještě crafting, že jo, protože v každém baráčku musí být pec vedle craftingu. To je to prostě úplně obyčejný malinkatej dům. Takže teďkon půjdeme najít nějaký ty ovce. Tematicky se můžeme změnit na ovci. Já vypadám fakt vtipně, ještě s tou rukou, jak mám takhle, ale jdeme hledat ovce, třeba nějaký přilákáme tím, že jsem ovce, že jo? Takže se tady přeměníme na Endermana, počkáme se, až se trošinku dohýluju a asi se můžeme začít portovat, protože to je jedna z těch lepších věcí. No a zdálo se mi to, nebo jsem tamhle viděl úl. Jest, tam je včela, to znamená, že my vlastně můžeme zabít i včelu, tím pádem si odemkneme další identitu moba, vlastně i lítajícího, že jo, protože přece jenom včela taky lítá, takže se ho tady jednoduše odemkneme. Tak pojď, co když vám tady zničím úl? Půjdete po mně už? OK, už jde po mně, už jde po mně, už jde po mně, kámo, chcípni, ty taky chcípni. Ježiš, ona mě bodla, já mám poison. Ježiš, ještě 5 vteřin, kámo, doufám, že to přežiju. Na poison se ani neumírá vlastně, takže by to mě bej v pohodě, nice, už mi vypršel. No ale já furt hledám ty ovce, kámo. Mně přijde, že tady jsou úplně všechny zvířata, kromě ovcí, jo, což jako není úplně dobrý. Máme dokonce džungle, což jako by se možná dalo nějak využít, ale ještě uvidíme. Let's go, dámy a pánové, máme tady ovci. Doufám, že tady není sama. Každopádně, yes, není tady sama, let's go, takže ji tady zabijem, zabijeme tady i tu druhou, no a teď už teda bychom měli mít všechny, jednu vlnu samozřejmě máme doma, takže by to teďkon mělo všechno pasovat do sebe, no a tím pádem teďkon už půjdeme postavit ten nejmenší domeček. Tak jo, jsem doma, no a ten miniaturní domeček asi uděláme někde tady, prostě klasicky, ať to vypadá hlavně co nejlíp. Takže, moje vize je taková, že tadyhle vykopeme takhle 2 bloky, místo kterých dáme pec a crafting, takže takhle dáme pec, takhle crafting. Tady vykopeme další 2 bloky, do kterých vložíme 2 čestky, které teda ještě nemám, takže si je vycraftíme. No a vlastně ještě pod ně dáme ty barely teda, ať to máme úplně kompletní, tak nádhera. A to dáme ty čestky, tím pádem teďkom bychom měli mít přístup vlastně úplně ke všemu. Bude to vlastně úplně miniaturní domeček, každopádně měl by dost dobře fungovat, jo. Uvidíme, jak to půjde, dámy a pánové. Tady na to teda potom přijde ta postel, kterou vycraftíme tady ze 3 vln a 3 dřev.
nádhera, tady ji položíme. No a teďka použijeme ty trapdoory k tomu, aby jsme to vlastně takhle celý obestavili. Tak paráda, uděláme tomu jakoby stěny z trapdoorů. Tím pádem je to teďka úplně nejmenší domeček oficiálně v Minecraftu. Tady dáme ještě takhle jeden trapdoor, pomocí kterého tam vlastně budeme líst. No a teď už si myslím, že náš domeček je úplně hotovej. Teďka prostě jenom přijdu, takhle si tady vlezu dovnitř, můžu vlastně sem dát ještě třeba jeden trapdoor, kdybych se chtěl náhodou třeba nějak jako zavřít nebo něco. Třeba takhle sem, bude to fungovat, vylezu, jo vylezu, let's go, takže teď tady máme další trapdoor, pomocí kterého se zavřu, no a jsme tady, podívejte se na to, já to teda ještě malinko budu muset upravit, protože to tady úplně nefunguje, každopádně teď už to funguje, tady si prostě můžu nastavit respawn point, tady si můžu něco vypíst, vycraftit, tady máme hodně úložného prostoru, musím uznat, hodně úložného prostoru, no a tady se je teda ten úplně nejmenší domeček v celém Minecraftu. Splnili jsme všechny questy, na to neznamená nic jiného, že jsme na konci celého videa. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád za like a za odběr a mějte se hezky. Ahoj!